Vážení přátelé, vy jste kategorie, kterou mám nejradši. My vám tady interně říkáme seniori. Pri kategórii nad 28 rokov sa prejavila pokročilá staroba. Problémy s učením textu striedala zväčša improvizácia. No, pesničku príklad počujem, vieš, keby to bola nejaká nemecká, napríklad Du hast mich tausend mal belogen. Bude sa už snažiť naučiť, lebo je krásna. Pesnička je dobrá, text je ľahko zapamätateľný a dá sa v tom plávať. Just give me a reason, just a little bit too much. When the sun of my job and the love. We want to be together. I want to be your forever. Takže písnička vůbec nemám tušení. Psal jsem si takovou výslovnost, takový taháčky. I give me when there is no na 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 na. Nevím, proč mám zpívat právě tuto pěseň, keď text z něj vůbec nevím. Oh, oh. Na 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 na. Z toho, co vypadá jako kolaps, musíme udělat výhodu. Jo? Tady je ten náš svět a musíme dělat tohle. A to je jejich svět. A tak s ním musíš pracovat. Vybrat jim, vole, úplně nejjednodušší věci. Protože jinak samozřejmě před těma lidma, před těma kamerama, oni všechno poserou.